Takže Subaru Pavel Valoušek vyráží na trať, přátelé. No, to je nebezpečné, ale u toho kraje. Takže Subaru Pavel Valoušek vyráží na trať, přátelé. Tam by byl kampar. Ty motory hučej. A s normálním příjemným autem Pavel ukazuje, jak se má vyjíždět kopec. Ten si pojede jedno. Kurně, Baku, ale to štěra nevím. To pojede si jedno. Inteligentnější šofér. A jedem, Pavel, jedem! Jedem, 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 jedem! Pavel Valoušek se vrací sem, mistr republiky v roku 2010, kluci, holky, kdo bude chtít podpis od mistra republiky, tak bude ve stanu. Pavel Valoušek se vrací sem, mistr republiky v roku 2010, kluci, holky, kdo bude chtít podpis od mistra republiky, tak bude